Jsem prvním vlogu. Dneska se budeme muset zvyknout na to, že tady musí zrovna dneska sekat sekačka. Kdyby tady nesekala, tak by to bylo úplně tak prostě konec cestva, že jo. Mamka se prostě rozhodla, že dneska bude se sekat, aby jsme měli takhle zelenou trávu. No, tam to nevadí, protože jdeme někam jinam. Konečně jsem našel nějaký místo, kde by se dalo pohodlně sedět a kde by se dalo taky pohodlně natáčet. Koušel jsem to za naším barákem, jenže tam musel chodit prostě soused taky. Zrovna dneska tam musel chodit, jak by prostě katastrofa. Tady uvidíte nějaký živočichy, tak tady mám například tady toho. Tady pes. Asi smajne pes. Jo. A tady se deník. A tady máme jednoho kohouta. A ne úplně kohouta, spíš slepice. Tady vám ukážu. Kohoutě, jsem, pojď. No to už. Tady. Myslím si, že se takhle furt přesouvám, ale mamka zrovna teď odvručila se svojí sekačkou, to znamená, že máme celý plácek pro sebe. No, to znamená, že se jdeme něco pojít. No tak já nevím, co bych vám řekl, já jsem teď, no, já jsem teď Tom a Katel, jo, a právě sedím na houpačce, jo. Dneska nám tady kvete skoro všechno. Například tráva. Například květy, rostliny, prostě stromky. Prostě tady ty nějaký ty kytky, no. Prostě tady kytka raz, kytka dva, kytka tři, čtyři, pět, šest, sedm. Vidím, že to nebude jednoduchý dělat ty vlogy, ale pokusím se to trochu nějak neodbít. Teď vám ukážu, na co můj pes poslouchá. Že můj pes, když mu řeknete prostě normálně něco, tak na to, tak to naprosto ignoruje. Jenej, pojď sem. Vidíte? Ignoruje. A když si vemu piškot, to bych taky, jsem pro něj nejdřív dojít, to. Víte, řeknu slovo piškot a už ze mnou běží. A to ještě jste neviděli takový pořádný cirkus. Vememe si piškot. To udržte. Máme se rovnou tři piškoty a budeme dělat takový srandy. Tak. Máme tři piškoty, tady máte. No. Tak. Jdeme. No. A už víš, co mám být, ale že neposloucháš normálně. Takže vám ukážu takový, jestli se mu dneska bude chtít, jo, on se mu většinou chce, ale vždycky, když to potřebuji, já tak to nedělá. No, uvidíte. Pojď. Jo, když jste si všimli, on má něco na zádech, tak to se jenom vykusal bradavě, co to myslí. Teď pojď. Jo, super, oddej kluk, dneska si to udělal. Šikovnej. Tak dneska si ukážeme, jak vás může vystopovat pes, takže jdeme na to. Já tady rozházím po cestě piškoty, mám zatím teda jenom dva, ale uvidíte, jak se chytne. Tak, jeden. Pojďte. Skvělně se ho najde, jo. No, to nevybere. Hej, tady. Ne, stůj, stačí, to nevybereš. Ne, to nevybereš, to dnes. Fuj, tak co? To vypadá, že asi nám tady za chvíli skvěje piškot, protože to asi fakt ani já nevím. Začím, co deník se tady obstarává kousan. Piškotem, já se obstarávám mým vlogem. Takže jdeme dělat další věc. Já jsem jednou dělal video Krásná zahrada, bohužel jsem ho smazal, protože jsem to měl zase komentáře od nějakého kokosáka. Teď jako neurážím ho, on se fakt jmenoval kokosák kokos. No, tak vidím naši moji zahradu a teď jsem si všiml, že tady přibyly dva nový šutry. Jak je to možné? Dva nový šutry jsem ještě nikdy neviděl. Tak Deník už se obstaral svůj piškot, takže už ho asi sežral. Co Deník, sežil si ho? A já už nemám, koukej. No jo, Deník, tak pojď. Pojď sem. Víte, on, když si všimne, že prostě už ho nemám, tak mě úplně ignoruje. A můžete si všimnout mýho odrazu, jestli ho vidíte. Deník, pojď sem. Co tam dělá? Aha, tak on ho ještě nesežral celý, ale... Ty vole, on ho snědl fakt seď. Ne, ty jsi fakt dobrý. Pojď sem, no, pojď. Pojď. Já teda nevím, jako, už, co bych řekl, ale můžu říct, že dřív tady tenhle
Věšák na prádlo nebyl. No, to fakt ne. Taky můžu říct, že my se s váma loučíme. A pozor, ještě se slepice mám sem pro ně dojít, aby se neurazili. My se prostě s váma loučíme a ještě se na další vlog. A taky se těšte na moje videa na Tom Alcatel. A budu natáčet vlogy, nemám videa, takže ahoj.